Pane Mlejnku, neměl jste chuť se závěrem utkání přidat k mexické vlně, která tady na stadionu Ivana Hlinky běhala? A tak to víte, že jako nějaký emoce člověk má i ty pozitivní, ale jsme se furt chtěli soustředit na ten závěr utkání, protože samozřejmě jsme nechtěli inkasovat branku. Chceme, teď už to můžu říct, vstoupit i do té další série dobře. Vy jste říkal a mnohokrát jste to zopakoval, že Kometa v téhleté sérii je jednoznačným favoritem. Opravdu to nebyl jenom psychologický tak? Myslím si, že určitě ne. Naše mužstvo samozřejmě má ve svém středu zkušený hráče, ale troufám si, že v Kometa jich má mnohem víc těch zkušených hráčů. A to, jakou naši hráči týmově odpracovali celou sérii, tak klobouk dolů před ním. Co ale byl geniální, nejen psychologický tah, to byla proměna hráčů v prvních dvou formacích. No tak to nevím, jestli je úplně geniální, tak to by asi udělal každý trenér, kdyby cítil, že zkrátka to utkání v tom Brně běželo a my jsme se rozhodli pro tu změnu zanechat i do dnešního utkání a Petr Koblasa, celá ta linea kolem Davida Kašeho a Ondry Kašeho prostě to splatila třeba brankama. No. Bylo tam dnes několik klíčových momentů, jeden z nich možná to ubráněné 4minutové oslabení. Tak já vidím jako hlavní klíčový moment, vidím, že po inkasované brance na 2-1 jsme hodně rychle odskočili na 3-1. To si myslím, že nám hodně jakoby pomohlo. Pokračujte. No a pak samozřejmě, jak říkáte, no, ubráněné oslabení a opačně 4minutová přesilovka na naší straně proměněna. Když se ještě vrátím k začátku toho utkání, respektive k tomu vyloučení Jurčíka, on tam měl potom nějaký konflikt s čarovým rozhodčím, musel jste trošku klidnit tu horkou hlavu. No, tak samozřejmě jsme mu to pak řekli, protože to by nebylo úplně příjemné o Ondru přijít do další série a ustál to. A odseděl si 4 minuty, spoluhráči to za něj odmakali, takže dobrý. Litvínov se dostává do semifinále poprvé od titulové sezony 2015. Koho byste raději v semifinále, Spartu nebo Pardubice? Já musím říct, že teď tady v ten moment jakoby nespekuluju. Myslím si, že oba dva soupeři jsou top favoriti ligy a my se budeme samozřejmě po tom rezumé, až přijde, tak se připravíme, jak nejlíp umíme na následujícího soupeře. Ještě se vrátím k téhle sérii. Myslíte si, že se lámala opravdu až dnes, anebo že jste mohli soupeře nalomit na konci minulého zápasu? A tak jako, já si myslím, že nakonec celá ta série se vyvinula tak, že kdo si vezme to domácí utkání, tak ten tu sérii zvládne. A máte asi pravdu, my jsme v tom utkání v Brně určitě nebyli lepší, na druhou stranu jsme určitě nebyli horší v tom zápase, nevyšel nám absolutně úvod. Tam stejně jako pak celou sérii nás držel Matěj Tomek výborně, stejně jako v dnešním utkání. A myslím si, že to nakonec i ten výkon toho Matěje Tomka v průběhu té série a ta jeho nezdolná psychika tak nakonec rozhodla o tom, že si tu sérii bereme na naší stranu. Díky moc a hodně štěstí do dalšího průběhu playoff. Děkujeme, díky, na shledanou.